Někde nám utíká volej. Normálně na molu, tedy u pobřežní hlídky. Tohle molo je jedno z nejnavštěvovanějších míst. První den v Hollywoodu a hned si jdem střihnout celkem hustou roli sprcha konvičkou v dešti vedle auta. Dneska je tady speciální ceremoniál v Hollywoodu, instalují tady novou hvězdu přímo vedle Tarantina. To si takhle ve středu někdo uzavře tady Walk of Fame. Jennifer Lopez. Tohle jsou Benátky LA, pěknější než jsme čekali. Tady probíháme observatoří Rodeo Drive, tady jsme jak doma. Květa, to se úplně třese. Škýme na gumách.